Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Historický příběh z dob národního obrození na Slovensku. Dramatickou rekonstrukci skutečné tragické události. Nebo komedii s Adinou Mandlovou v hlavní roli. Mět inej cesty, Dům na Poříčí nebo Holka nebo kluk. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.